Čau, tady DJ Uva. Vyzývám fotbalový tým televize Očko k benefičnímu fotbalovému utkání proti nám, co hrajeme fotbal. Jako myslím fotbal, jako benefiční fotbal. Takže se na vás těším. A jestli mi z vás dá někdo góla, tak mě fakt naprdnete. Čau, na fotbale. Uvo, ty hraješ taky? Tak na tebe, kámy, na tebe mi stačí i takovýhle malej trénink. Ale vidíme 1-0, neuvěříte!